Ahoj. Dnešní výzva je hra Tetris. Spousta z vás ji možná zná jako počítačovou hru nebo deskovou hru. My jsme si udělali tady takové mini pole z třech různých druhů nějakých předmětů, vždy po třech kusek. Použili jsme kilímky, lžičky a víčka. Postavili jsme si z nich hrací pole. Naším úkolem je dostat do jedné lajny vždycky tři stejné symboly. Do druhé lajny a do třetí lajny. Jakmile budeme mít tři lajny po stejných symbolech, je konec, hra skončila. Mezitím, ale než budeme táhnout, vždycky musíme provést nějakou pohybovou činnost. My máme tadyhle pásku, kterou vždycky pětkrát přeskočíme a poté teprve můžeme táhnout. Pozor, tahat můžete vždycky vyměňovat zleva doprava nebo ze zhora dolů. Nesmíte vyměňovat do diagonály, to nejde. Jo? Starší děti nebo dospěláci, pokud s náma taky trénujete, cvičíte, vemte si víc předmětů. Vezměte si čtyři rukavice, čtyři ponožky, čtyři čepice například, nebo i pět, budete mít pole větší, bude to náročnější, jak na hlavu, tak samozřejmě potom pro tělo, ale to je taky náš cíl. My jdeme na to, Tetris může začít. Pět přeskoků.